Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíku. Dneska je dresem neumírá. Ahoj. Máme váženého hosta a to naznačuje nějaké novinky. Jedná se o jinou sérii, další, kterou budeme hrát jenom za asi milion let, ale jo, budeme ji hrát. Dneska začneme tím, že vytvoříme míru. Chtěli bychom si vlastně vytvořit naše společné bydlení podle reálu, co nejvíc podle reálu to půjde. Tady máme maličký, to bude na jeden díl jenom. No, víš, s mým jako stavebním umem to bude dlouhý. Ale tak od toho tady máme profíka nastavění, že jo? Takže já jsem zvědavá, jak mu to půjde a bude to určitě bezvadný. Pokud to budeme dělat celý ten panelák, ale... Ne, myslím si, že i tenhle ten jeden byt nám dá dozabrat. Taky bych chtěla říct, že mě podporuje EA Games, za což jim děkuju. A připomenout vám, ať mi nezapomenete dát odběr, protože videjka nevycházejí pravidelně, vycházejí tak, jak to prostě vyjde, takže ať o nic nepřijdete. Jo a sledujte taky můj Instagram, protože je skvělej nabušený a hází tam spoustu zajímavých fotek. Tak jo. Jdeme na to! Já jsem hrál trojky. Jediný, co jsem tam dělal, tak jsem topil lidi, takže já nevím vůbec, jak to funguje. Hele, dneska se tě tam ty lidi snad utopit ani nemůžou. Teda my jsou nějaký extrémní mody, kde to asi jde, ale... Jak to, že nejde topit lidi? Oni už tam nejsou skutky, který by si mohl vydat. Tak to nechci hrát. Někoho zabije Míro, zabijem někoho určitě. Hele, já zabiju každých 10 dílů jednu postavu, možná i míň. Ale když se nedají topit a dá se aspoň zavřít do tý? Do malý... To jsem neskoušela. Takhle mi to nehrajem. Dobře. Zlato, pojď, hele, jdeme na to. Hele, teď tě docela trefili. Zrovna. To je hotovo. Ne, dobře, jak ty brýle se dáme. Jo, ty potetovaný, co mám taky, jo. To jsou rukávy jenom. Jasně. Mladý dospělý? No, budeme oba dospělí, prosím. Já jsem mladý dospělý. Slyšíš to? A chci trumpetu. Počkej, to není tvůj hlas přece. Ne, chci trumpetu. Jo. Nechci najít svůj hlas, tak najdi si svůj hlas, no. Já se vytvořím. Tak já jsem neuspěla, budu se vytvářet Míra sám. Ty máš takový podmanivý hlas. Prodej ho. No, to je takový, jako že by mohlo být. No ale na zubeňování budeš mít čas. Pojď vybrat aspirace, to mě zajímá. To je co? To jsou takový životní cíle, mistrovský kuchař, jo. Takže oběd dneska děláš ty? Ne. Tak to, hele, určitě tam můžeš mít něco... Nechci být bohat. Bohatej, jo? Tento no, dobře. Tento si mít větší nejkrásnější sídlo široko. Ne, já chci mít prachy. Takže co to... Počkej, to musíme říct, aha, co jsi vybral. Ten... Bohátkově bohatý, tento si mít se zbohatnout a být úspěšný v profesním životě. To je dobrý, jo? To jsem já. Souhlasím. Tak jo, teď se hele, teď rozklikneme nějaký pod vlastnosti. Geniální, no určitě miláčku. A tady si můžeš rozklikávat ještě tyhle ty. Je tam nějaký umělecký, vidíš, milovník umění třeba, milovník hudby tam byl. No, já? Co? Alkohol, nebo co jsi tam naš... Ne, já nejsem ambiciozní. Ty to tam házíš jak... Já nejsem ambiciozní, já jsem borec. Nesnáší děti. Borec se každopádně. A já toho milovníka hudby si tam nedáš? Ty tam nemáš ještě všechno? Já vím, já jsem ho chtěl otočit. Nebudem koukat na zadek, ne. Ne. No zatím ještě nemá tvoje proporce, takže to zadek vůbec nezajímá. Ale říkali jsme podle reality, pokud dobře. Možno. A milovníka hudby tam nedáš teda, jo? To tam byl? Koukej! Já vím. No tak to můžu dát pryč borec, já tam chci něco. Ty jsi borec, ale... No já jsem veselý. Píš než borec. Jako nechci ti do toho kecat, ale nechceš to vyměnit za to geniálního? A dost. Tohle to bude. Já jsem geniální, jsem borec, jo, a jo. Jsem prostě milovník hudby. No, já jsem geniální. Dobře, nebo jméno si ještě můžeš vyplnit. Jo, jméno vyplníme, v pohodě. Já vyndám klávesnici z koše. Mirek Cvrček, klikni na svýho jo, dobrý. Chlapíka. Tady tělo. A je to. A tady si můžu. Hej, hele, ukaž mi špekůňa. Ne. Proč jsi černej? Jen tak. Tak ukáž, tvoje sexy tělo, zlato, já bych tepla, že to je... Jinak teďkon... občas se kouknu sem, já se tady vidím nahoře, takže... No ne, takhle, já jsem vysekaný, to... já jsem... Jo. No, tohle spíš ne. No, tak jako... Jaký je tomhle rozdíl? Ty to nevidíš? Tenhle nemá vyrýsovaný kozy. A tenhle? A to jsou takový houžvičky, prosím mě, můžeš je trošku to... Ať je to chlapák? No, jen tak decánko. Tak jo, zlato. Myslím, že to pak projde ještě nějakou mojí úpravou. Dobrý, jen pojď. Já, tak já jsem si taky udělala větší prsa, tak co by ne? No, tak vidíš. Tak to jsem si tam rovnou mohl dát tohle. Ne. Hele, brýle odstraníš tady.
Takhle dej křížek a máš pryček. Ne. Může to vlastně celý? Tady. Můžeš no. Počkej to. Tady ještě. Když... Experimentátor. Míro, ty nedáváš pozor, ty si nesoustředíš. To jsem já. No tady? No, vidíš? A tady můžeš najít jakoby co nejpodobnějšího. To jsou oni. Jsou oni. Jo. O, fuky. Mamalácha. Zkoumám, jestli mám pyhy. Ne. Nemám pyhy, ne. To vymažám, no. A? Tohle je tvůj základ teďkonc? Teda, z toho bude vycházet. Míro, nemáš takovouhle hlavu. Pustí. Pardon, já jsem z toho. No, to jsem přesně já. Ok, a můžeš si to líčení dát pryč? Ne. Taká je to hrozně znervozně, dobře, no tak ne. Ale to jako není všechno, jako nos a tak. Tak vlasy ne. Tak počkej, no dobře, tak hoď vlasy. Já a jdu postupně. Pak, dobře, že mu do toho kecám, že jsem hrozná. Takovýhle. To já a ty máš takový ten rozcuch. Já nevím, no, oni jako takový ty... rozcuch tam není, no. Jo, aha, no, ono to tady vypadá tak jako... Možná tyhle nejvíc. Protože já si ten občas nedávám, jako já, když to mám ostříhaný, tak to nosím takhle, že? Jako? No, to je tak, jako, kdybych to nosil jako takhle, že jo? No, to je fakt. To blbost. No. A ještě jsi tam měl... Já jsem vlast. Počkej, jo, já jsem vlast. Možná. Ale jo, to má i tak jako, to tak, po takovém tom střihu z toho Barbera, to vypadá. Tak a co dál, vousky tam nemé. Tady máš, hele, vousky. Já chci ale kratší. Tady no. Nemá jenom? Ne, tady mám pak tohle jenom. To je naprd, no. Vypadáš jak medvěd. Mám jako takovýhle, ale... Tak si nech tohle? To je nejpodobnější, jako. To nosím. Fakt? Já jo. Každý den do práce. A tohle si vemu sobotu a neděli vždycky. Tohle mám na party. To je párek? I tak se tomu dá říct. A tohle mám, když jdu někam, když jdem s Míšou na rande, tak... Ne, nekecej, co dáváš mě na hlavu, když jdem spolu na rande. Ale jinak jo? Nosím. Jo, docela stup. Jinak nosím tohle, no. Do sprchy, to nosí. Jo, auto jo. No jako skvělý, že řešíš pokrývku hlavy, když nemáme dořešený v obličeji. Máš úplně jiný nos, že jo? To jsem já, že? Co to děláš? Oh, ale někoho takovýho znám. Podlouhlejší hlavu, ano, máš paculatý tvářičky trošku, no, uvidíme. A mě tam máte ta barva, očička si udělá nějaký hezký, nosy změň. Pusu máš skoro dobrou, možná jo, čoče. A bradu, nemáš takovou vystouplou. Míra? No. Teď jsi to trefil. Že? Jo. Malý máš, máš takový malý ouška. Jo, to je tvůj nos. Že se trefil na poprvý, čověče. No, já si myslím, že takhle. Já nemám tak otevřený. To potom můžeš změnit, ale teď se tady, jakoby, hele, tamhle, co tamhle? To je velký. Tak si ho zmenši. A ty máš tady to jenom malej ten fousek. Musíš si dát níž ten nosánek. No. Ne tohle. Míro. To už jsi skončil se svým nosem? Jo. Jo, to mám, dobrý no. Ale jinak dobrý. Máš hezčí nos, než je tenhle, takový trošku do bambulky. Jsem tě, jaká bambulka. Ty bambulko, to je normální rovnej nos. Víš, kdo mi to připomíná ze Simpsonu toho pána, jak se jmenuje. Jak se jmenuje ze Simpsonu? Míru. Já nevím, jaký ten pán, tam je takový pánů. Ten prachatej. Bernd? Jo, víš, to má takový ten zobáček. No a obočíčko hunětý. A máš ho vejš než on, ty máš takový hrozně hodný obočí. Tak se koukni na nějaký pořádný. To je moc. A to jo, jak já jsem myslela, že se spojí, jsem nevěděla. Jo, tak jo, a dej se ho trochu nahoru. To ti dělá takový ten milý výraz. Takhle to bude? Jo. Ježišmarja, a ty budeš vypadat jak nějaký prdík. Tak to budu muset asi ještě trošku dopilovat. Tak jdeme na oblíkání. Ty jo, po dlouhý době si vybírám nový oblečení. Tak to rozjeď, baby. To si vybíráš denní oblečení a takhle. Aha. Na každou příležitost to. Teď, co budeš nosit denně, to na sobě budeš mít nejčastěji teďkonc. No tak jakoby to doma, sáčko, tak. Tady doma co máš? Třeba tady máš tričko Jokera na sobě. A že mají SK co? Víš to nějaký vytáhneš triko. Já tohle tak běžně nosíš, no. Když jako... Jo, já právě jsem takový... Normálně nosím třeba tohle. V saku tady chodím.
Jo, jo, určitě. Když tam vypadáš jak nějaký strašně starý pán už, ty jo. Takový tričo? No. Hm? To není tričo, to je svetřík. To je svetřík, jo. No jasně. No tak promiň. A můžeš mít i barvy a vzory, Míro. Hele, tady když... Hele, to je takový to pro... To si vem do společnosti pro potom. Pro 2%, ale víš, tohle to ještě s tím šátkem. Jo, takhle. Wow. Tak ono není modrý zrovna. Tak to je škoda, to nevadí. Tak no, co? Tam nechám tohle. A Kaťa to. Takhle chodím doma. Tady jsou tepláky. Takže takovýhle nenosím tří svrťáky. No, třeba takovýhle mám, ty černý. Jo? No jasně. Tak jo? Já nechci úplně všechno, já chci jenom jedné hodinky. Hodinky nosím. Tak. To jsou smartwatche. Do teplu. Já chci ponožky. Můžeš mít jenom ponožky klidně. Jenom černý takhle. Nějaký pantofle na dobu? Chci bílý, ne, bílý tenisky. Aha. No, tyhle ty tenisky třeba. Takže to je každodenní, jo? Jo. Formální. To je strašný. Jo, to bych se životě nevzal. Smoking. Ten nenosím jako, ale že to se mi nelíbí zrovna. No. To ne no, jako... a tak si ho postav. Jo, to je ono. Takhle jo, chodím. Tady je, hele, tady je takový, ukaž tenhle jenom, toto rozhalený. Aha, to není, aha, tak to jsem blbě viděl. Já chci určitě vestičku mám rád. Je, a nemají tady sako s vestičkou? Nechci se nakonec přece jenom zubenit trochu, tyjo, tohle je fakt mazec. No, trošku. Tak, Kaťata. Dobře. No ale musíš uznat, že jsi štramák. Hodinky. Dál. To jsou moc hezký rukavičky. Nechci, já chci legíny. Ty tam nebudou vidět po těm. To se nosí pod saka, jo, by the way. Takovýhle musíte mít další, aby vám nebyla vidět ta kůže. Sportovní. Tak. Takže takhle sportovní hodinky. Tam je včera docela dobrý. Nechci tohle. Wow. To je takhle chodím. Tohle. To je fakt dost dobrý. Takhle a tohle to chci. Je, to máš. V tom chodím, no. To máme v koupelně. V tom chodím cvičit a tohle. Takhle se většinou oblíkám, když jdu cvičit. No oblíkáš, já vím, ale... je to divný, ale... A řekli jsme podle reality. No jasně, ale tak ono to funguje jako termotriko, aby se spotilo, že jo. A pak zase větráš s poděrama. Jo. Dobře. To je taktický. Boty mám taky stejný. A na spaní chci dámskou tu. Dámskou co? Takhle spím. Takhle a... Triko, ale asi vám nějaký se vzorem. S pandou. To je panda s velkým... To je mrtvá panda tohle, tak možná. Tohle jsou na spaní. Jo? A nemám boty. A ty spodňáry. Je, takový ti musíme pořídit, ty se srdíčkama. Ukáž, jak v ní budeš vypadat. No tak to je hodně sladký. Takhle je dobrý. Dobrý. Tohle co? Jo, na party. No tak na party se rozhodně takhle neoblíbím. Na party se většinou beru tohle. No na party chodíš v každém oblečení, ne asi? Jsem měl normálně košili a mikinu. Jo, no tak jo, tak to tam určitě najdem. Takhle, třeba tohleto, anebo tohle. A ty to jsou nějaký blbý kalhoty. Ne, když tak si je můžeš... Tohle mě nevadí jako. Dobře, tak jo. To je docela pěkný. Co ty boty? Jo takhle, takový jako neformální. No jasně. No dobře. Co, nelíbí se ti k tomu? No, nějak mi to jako tak celý... Tak já si vám kozačky. Jo, dobře, okej. Okay. Vem si, co chceš. Ta lepší. Jo. Jo. Zadek si trochu udělej. Já. Dobře, no ten byl velký, ale tak trošku zadeček bys mohl mít. Já. Tak, na plavání. Já se zásadně oblíkám na plavání. Já si beru na plavání... Co si bereš na plavání? Jo, určitě. A hlavně si beru tohle. Takhle chodím plavat. Dobře, Míru. To jsem ráda, že jste tak rychle našel. Že jo? Jo. Ale chci jinou barvu. Tohle bych si klidně vzal. Tak jo. Máš jak hlubený lejtka, viď? No. Mám větší lejtka. Ježišmarja. Tak to i stehne možná. Já teda ani nevidím teď. Ježišmarja, počkej, to budeš mít jak kůň. Teďka se budu právě v těch kalhotech hrozně. Takhle mám. Máš velký nohy, zlato. Máš větší ramena, nemáš? No, ale nemám takhle vyrysanou postavu. To nevadí. Click by Yuba. Ale spíš takhle, jakože mám prostě méně svalů. Docela dobrý, čověče. Tak hotovo. Hotovo. Je to. OK, tak vám představujeme novou postavičku Mirek Cvrček,
který se přidá v příštím díle do domácnosti s Mešou YouTube. A my se pokusíme v příštím díle teda postavit vlastně náš byt a jsem zvědavá, jak nám to půjde. Rozhodně jsem zvědavá na vaše reakce, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil a že ho třeba budeme moc střídat právě s naší klasickou simíkovskou rodinkou, anebo se můžou i navštívit, že jo, co my víme, můžeme pozvat Katrin na kafe nebo tak. Děkuji, že jste se dívali, nezapomeňte dát odběr, ať nepřijdete o další díl a mrknout na můj Instagram. Těším se na vás zase u dalšího videa, mrkněte i na sociální sítě Míry, jsou v popisku videa a mějte se krásně! Ahoj! Ahoj!